Čusbus, tady Bertus, vítejte u hry SnowRunner. Tentokrát u mise. Teda u mise, co to kecám? U modu. The Village. Neboli Vlišmi. Zajímavá mapa, už jsem ji měl docela slušně odkrytou. Hrál jsem to dneska i s Krobotem. Bohužel došlo k nějaký kolizi. Hra přestala poslouchat. Po znovu načtení zmizely všechny auta, takže tím pádem jsme to ukončili a jsem nucen znovu se o to pokusit objevit mapu, odemknout si garáž, pak bychom mohli znova pokračovat. Třeba stavba tady toho mostu na 3 etapy. Teď už víme, jak to je, kde to je. Teď to bude jednodušší, ale asi tak, no, proč k tomu došlo, vůbec netuším. Co se vlastně mělo stát, co to mělo znamenat, takže já se pokusím tady přiblížit tuhle tu mapu, tenhle ten svět. Hele, já si nezapnu reproduktory. Docela základní chyba, že? Tak, jo, super, tady jsem začal vlastně v těchto těch místech, začnu hned přijímat mise, kromě toho závodu teda, jo. Tady máme krásné ploty. Tady mám přívěs, ten už budu potřebovat k tomu mostu tam výbordelně, takže hele. Buchanku nechám tady. Tady si aktivuju další úkol. Implicitní driver, nebo co to tam píšou. Zobrazit úkol. Přijmout, spustit sledování, co to po mně chce. Chce to po mně tenhle přívěs dovíst. Ne, tady ten přívěs dovíst sem. Dobrá. Super, ale to nevadí, já tohle to dělat nebudu. Pro mě je teď směrodatný dostat se k úkolu, který mám jako první zadaný, ale teď se mi ztratil, protože jsem jojo, aktivoval jsem si tu misi. A já si mu tamhle nívu, když ona zas nemá to. Momentíku, která je klíč. No. A on to někde tamhle, a já teď nevím, jak to mám aktivovat. Která je klíč, spustit sledování, ano, tidlets, proto se potřebuji dostat. Jestli se mám handrkovat tady s tímhletím, s tou věží, no. Ono by to asi nebylo špatný, že tam zajet. Ale na to si vemu jiný auto. Na to si vemu Dona, nebo Nivu. Láďu Nivu. Jo, tam má zase přepínatelný převody. Já jsem tam, jak já jsem to tam tenkrát, jo, tak ta jede teda, pane, ta jede jako o život, holka. Pěkná zahrádka, krásný kytičky tady mají, no to je krása, hele. A já se potřebuji dostat vlastně, tuk, tuk, hele, tudy bych, no, takhle ne, já to dám takhle. Tady se mě to zrovna akorát objíždět nechce, takže uvidím. Já bych to mohl tady projet, ty kráso, hnedle. Jú, splašený plot. Pozor! Prkna po mně, a já válím soudečky. Pff. Ha, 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 ty vole. Bertus teda. Ty to vereš, kámo. Zkusíme to hodit na kola. No tak. Velice mě to štve, měli jsme hezky rozehráno. Jenomže nevím, co se to stalo. Jestli prase kozu potrkalo, či co to vlastně bylo. Prostě to kikslo a deaktivovali se mě módy. Nevím, co to mělo znamenat, absolutně nevím, teď já jsem nachcípaný jako to prase. Jak kdybych měl koronu.
a nedám za to ani korunu. Takže kámo, zaber. Ne, prostě ty vole blbej keříček mě nepustí, jo. No hezký, hezký to děláš. Nebylo by lepší to v oběd, jo. Co? No, pěkně zemou pomlátil chudáčka. No já to teda asi objedu. Objevím si tu věžičku. Garáž teda vím, kde je, tu jsem si našel, bohužel teda musím najít ten klíč. Pro ten klíč a pak bude garáž odemčená, pak znovu ke garáži. No ty kráso, tady je to teda Brutus. Masakrus, no dáme tam asi za jedna, ne? Počkej, plašando, kšando. Tohle dejme tomu teda bude jako úvodní video, to co jsem začal nahrávat s Krobotem. To jakoby nebylo nic, protože jsme se skoro nikam z toho místa už nedostali. Já jsem byl na to dané místo a tam to byl teda konec, takže vychutnáme si opět bahínko, zatímco vy si u novýho DLC původní hry SnowRunner užíváte sněhu, ledu. Já dám přednost blátíčku, deštíčku a rochnění se ve vodě. Nějak mě poslední dobou ten sníh... No tak. Přestal bavit, takže... Asi takhle. Takže, já jsem tudy tak nějak kdysi už tenkrát jel. Sorry. Tubera to je svině. Tak hele, já dám tady šneka. Pomalu tady vyjedu. No ty jsi domlátil teda nový auto. Poválil jsem sudy. Dobrý den. Co to bylo? Vyhlídková věž objevěná, otevřená. No to toho vidím. Dvě krásné sosny. No pěkný, hele. Jo, tamhle pěkná továrnička, výborně, vidím nějaký úkol, tamhle půlku mostu. Druhá půlka tam nějak chybí, takže já potřebuju až tamhle. Takže mě čeká ještě jedna věž. Ty jo. Já bych to asi pustil tady, tudy mezi stromy. Tamhle vidím auto, ano, to tam taky nebylo. Takže úkolů hodně. Jinak vylepšení asi tahle mapa žádný neobsahuje, všecko jde zakoupit. Ještě tam byla jedna taková podivnost v té hře, kdy Krobota měl... Ježiš, kolik to říkal? 900 milionů. A začínám s 5000 nebo z kolika. Takže tady, tam je něco špatně. Teď u koho? Kdo ty problémy zaviňuje? Tak, už jsem tady na nějaký cestě. Opět bouda. Tak a teď jsem, kde, tady jsem, já si tady objevím ten severisní přívěs, tady nějaký úkol, takže já to vemu tudy, vemu to tudy má pěkně, a tady je nějaký závod, ten nechci, hele, já to vemu spíš tady, takhle, tak,
Teď si aktivuju ten úkol. Detaily. Něco odvízt sem. Ty kráso. Pěkný, pěkný, ano. Takže já ho dám přijmout. Máte tady celkem solidní koleje. Tady se asi blbě pojede s osobákem. Žádný další úkol tady nevidím, ani tady u toho mostu. No tak to vypadá, že ten se asi opravovat nebude, což je teda škoda, ale jo. A blíží se večer. Co to je? Tady to za keře. Nějaký tropický. No a tady mě to skolabovala hra, když jsem tady byl nakládat. Teď to funguje. Tam jsem viděl ještě servisní přívěs. Tak si ho objevím. Ono to dává XPčka při objevení. Jo, hele, tady je veliká cisterna skovaná. No to je paráda, hned ti natankuju. Ha, a ten mi neobjeví, jo. Natankovat, já si trošku vytutnu. Ale fakt jen trošku teda, no. A já potřebuju jet... tam. Tady to je samý bahno a já jsem tady. To je nějaká trubka. Tam je výjezd, není tam výjezd náhodou? Moment, já posunu čas. A jinak, takže mraky, mraky, mraky úkolů. Jako kvantum, opravdu kvantum. Dost vylovování vozidel zapadlých a podobně. Že by tady bylo další nakládací místo. Kde je nějaký výjezd? Já myslím, že tady bude výjezd. Není. Tak já to zase musím obět, no. Dobrá tedy. Ještě, že tam ta cisterna je, že jsem si ji všiml. Předtím jsem o ní nějak nevěděl. Počkej, a kde je ta cesta? Jo, tady. Snad se k ní dostanu. Budu v to doufat. Kašel vás asi děsí, ale ten prostě zhruba jednou ročně chytím. Ale čím si o pár měsíců. Tak, a co pak to je tamhle? Momentík, čeče. Jo, vemu to doleva. Tady vede další cesta, že ano? A já to vemu asi tudy, protože tady to vypadá, že tady cesta není. Tak to tady takhle prožbluňkám. Dneska je to víceméně výpravná mise. Ty jo, ještě že mám tak vysoký šnorchl, vyšší jak auto, super. Jak to vypadá odsaď? Brutálně. Ale Láďa si s tím poradil. Koukej na to, tyjo, to se na tohle musím podívat. To se na to musím tady podívat. Ty kráso! Atentát. Atentátní plot. Tenhle typ ještě neznám. Zajímavý most. Má
Má to cenu na to jezdit, ty vole? No prosím. Wow. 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 Co to je zase nějaký závod šílený? Jo, a tady je pila. A samozřejmě to je udělaný tak, abych tam tudy projet nemohl. Objevený nový cíl, no dobře, no tak já to teda, ne, nebudu to přijímat, já to nechci jet tohle. Tady máme teda, co? Tady máme pouze prkna, žádný trámy, jenom prkna. Tamhle teda nevím, jestli má se odvažovat do té louže jezdit. Celkem zajímavý způsob se sem člověk má dostat. Tady se sem asi nedostanu, tyjo. Tyjo, oni držej normálně. Držej jako přibitý. Já to ale nechci utopit. Ty krázo! Ty vole, co to je? Pane bože! Já se nemám čeho chytnout. Takže to teda tady takhle zapluju. Super, no. Tak to je pěkný. Takže já musím zpátky. Ještě je tady jedno auto, je tady Tus. Já jsem si ho zase neobjevil. Pardon. Jo, já jel trošku dávodně a už mě ho to neobjevilo. Takže pojedu s Tuzem. Tak jedu s Tuzíkem a co to tamhle nevidím. To bude asi v rámci úkolu, hádám. Že nebudu moc čapnout a valit to s ním tady. Ale tak zkusit to můžu, že ano. Wow, vypadá jako nefunkční. No to jak to tam zaplulo. Ten je nefunkční, škoda no. Já mu vyjedu na záda. Vyměnit. Nejde, budu ho muset v podstatě dostat. Nějaký misi. Opasno, jako asi opatrně, ne? Čuče. No, tak tady musím hodně opatrně. Tady hodně opatrně, podívej, taková nenápadná cesta tady. Pod tím. A tamhle nějaký úkol, nějaký most, hele. Jo, to je tamhle to, to by mohlo být i z druhé strany. A tamhle je jar. Tam je Jarin. S Jarinem to bude nejlepší, si myslím teda. I když tohle auto taky jde pěkně, má to super gumy do bahna. Jo, hele, tady mají melouny, jedem na melouny. Oh. Objeveno nové auto, Jarin. Jo, můžu jet s ním. Výborně, hele, já si ho vemu, jo. Vypnu motor, vyměnit auto a vemu si Jaru.
No. Jo, hele, tamhle... Sorry za tu moji tuberu. Cement. Tady budou chtít cement, jak to tak vypadá. Zobrazit detaily. Sem. Od kdo ví odkud. Jsem ještě asi nenašel, nebo se to ještě nevyrábí. Každopádně to aktivuju. Nebo přímo teda aktivovat ne. A jdeme. Jde se pokračovat v průzkumu. Počkej, správa nákladů. Cement dostupné nula. Aha. Takže... Teď to tady profrčit. Sakryš. Sakryš. Já to nechci utopit. Já už jedno auto utopil, já už druhý utopit nechci. Fakt ne, fakt ne. Au. Kde jsem? Tady jsem. Takže po té cestě a tady doprava. Bacha, ať tam nespadneš, jo? Radši těma kolejema. Tak, objeven cíl. Hele, no. Nemám to čím odvíst. Každopádně. Přijmu to. Jo, teď musím tady to podjet. Už jsem se bál, jak to bude hluboký tady. A tam ta pastička opravdu pěkná. Hele, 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 tady je malá cisterna, to si musím taky objevit. Tak co je, proč je to neobjevilo? Tak padni, plote, překážíš. Tak, vyhlídková věž. Raz, dva, tři, čtyři, zase nějaký ty úkoly. Mrknem na to, hele, studánka. Kde mají kýbl, nevidím kýbl. Tam je ta roura, tam je to dřevo, ta pila. A pak vidím jenom stromy. Dráty. Tak. A teď potřebuju se dostat sem. Tamhle taky nějaký trak utopený. Tady je malý terénní valník, podívej, tak malý terénní valník. No ale zrovna na tuhle cestu nějak dvakrát potřebovat nebudu, že jo, ale je to úkol, který bude potřeba někdy udělat. Ovšem, jestli to neudělá tu pakárnu, jako nám to dneska udělalo. To bych teda fakt velice nerad. Položíme plot. Teď jsem zapomněl, kudy musím. Jet.
Hele, bacha na hluboký jámy, jo. Co myslíš, vytáhnu ho odtamtud? Stůj, vole. Co je nejvíš, asi tamhle ta strana. Chudáčka, jak jsem ho tam utopil, tyjo. Jen tam zaplul teda, tam se nějaký bordel vejde. Postavím tě na kolečka aspoň. Tak. A já potřebuju jet sem. A to bude pro dnešek asi zatím všechno. Je to jenom takový krátký... krátký úvodní video. Tady mám přívěs, podívej. Prázdnej, nevadí. Mám tady radara. Koukej na něj. Prototyp průzkumné jednotky. Trošku to tady rozplaším, ten bordel. Povýšili mě na úroveň 2. Výborně, mám za to 2000. Tamhle to se nějak splašilo, hele, koukej. Mám ještě nějaký přívěs. Štědrý večer nastal, když jsem doma. Limonádu chlastal. A napojím se na radárka. Má to. Blbě to zatáčí, ne zrovna nejlíp, že ano. Ale ten se ještě určitě někde hodí připojit. Moc paliva teda zrovna nemá. Když tady to mám objevený, to snad ani nemá cenu tady radarovat. To leda, že bych najel tadyhle na tuhle stranu a trošku to tady očuchal. Cement se tady válí ve vodě, podívej. Jo, a odsaď chtějí ten cement vylovit a dovíst sem, jo. Aha. Tak moment, já to možná vemu tady to cestě, protože věž je až tamhle, tak si to tam asi zobrazím, jak to tamhle bude. Ale ještě jedna věc. Dáme den. Všední den. Zase prší. Ach, ty tropy. A tak, furt lepší jak sníh. Je to teda sice SnowRunner, ale když vidím ty nové mapy, tak to už není pro každýho. Čkej. Kam mě to posílá, jako... Ty kráso, proč mi to tam ukazuje? Průjezd do další mapy. To jsem asi celkem blízko. Tak zaber, kámo, zaber. Jo, ono si mi tam aktivoval ten cement, ale já nechci mít aktivní. I když ono to je jedno, do prkna. Já zajedu k tomu mostu, tam to oskenuju. Ještě teda paliva mám zatím dost, to je dobře. Já pak musím zpátky k té garáži do pytle. Vlastně nemusím, tam stačí skočit do auta, vě do garáže a hotovka. Tak, už jsem skoro vyhrabanej. Když vyhrabáno mám někdy, to jo. Vyhrabáno od slepic taky. A zajedeme tady k tomu mostu. Nebo co to tady vlastně je, nebo bude. Hele, cisterna. A přívěs. Good. Asi už objevený. Jo, tak hele, tamhle někde je ten. Teda ty jsi tady musel jet, kámo. No to nevím, hele.
s tím radarem do té vody. A podívej, a tady je loď ztroskotaná. Taky dobrý. No hele, děláme sken. Čtyřka. Čupito, presto. Čupito, jeli to, platí to. Cupito. Tam na to budu potřebovat auto s jeřábem, objevenou cíl, barely. Takže hned vidím další kousek, tady je ztroskotaná loď nějaká, abych asi neodplaval. Nadměrný náklad, nákladní kontejner. Vstupní brána, LMS, PSVZ a tady ještě něco. A já radar tady asi nechám. Já nevím. Já tady nechám. Ať mě zbytečně netíží. Snad to teda projedeme, že jo? Těžko říct, je to o hvězdách, že? To bude ještě zajímavý tady tohle projet. Já mám, kde mám sání? Tadyhle, dobrý. Sání je dobrý, už jsem to chtěl teda ukončit, ale ještě mi to nedá, abych se nejel hned podívat do druhé země. Země, ne země. Jojda. Tady je kvalitní bahno. Hutný. Jo, auto kleslo ke dnu. Tyjo, to je brutální místečko tohle. Samozřejmě to aktivuju. Vlastně přijmu, že ano. Spustit sledování, když dám. Tak tohleto auto odtáhnout sem, jo. S jarem to asi nepůjde. Na to si asi budu muset vzít jiný vozidlo. Takže pojedu pomalu kousek dál. Objevenový přívěs, výborně. Když jsem ho objevil, půjde dotankovat. Půjde dotankovat, perfektní. Hele, ale moc se tady nezdržuju, odnáší tě voda. Tady asi žádnou cestu teda nevytvořím, žádný most. Tak teď nevím, jestli jsem si tamhle toho všiml, či ne. Spíš asi ne. Koukám, že zpomalit kola bylo lepší, než to valit naplno. Vidím, že tady se můžu chytnout. Co to zase zlobí? Super, ještě kousek a jsem na druhé straně. Snad mě ta voda teda neodnese do horoucích pekel. Uch. Teď nevím, jestli jsem zmiňoval, co se týče mapy Meteor. Tam mě to ukázalo, že nemám hotových 5 úkolů. Jeden teda, co nejde udělat, a pak další 4. Z toho jeden je závod a další 3, který jsem teda už nikde neobjevil. To je jedna věc. A druhá věc, mám tam nějaký neobjevený auto, který mě to nezaznamenalo. Takže detaily tady k tomuhle pání, co jste nejaž tamhle. Dobré vědět. Takže jenom opět přijmout. Tak. Tamhle vidím tunílek, výborně. Hele, tady, tyjo, ten vír. Jo, tamhle je ta ztroskotaná loď. Jo, tam je taky nějaká nakládka, hele. Jo, kološ rozkrz. A tady je, jo, tady jsou ty kontejnery.
Nadměrný náklad, nákladní kontejner, ano. A zbytek je na lodi. Jo, ten kašek, ten je super, ano, ale nic si z toho nedělejte, korona. Korona to nebude. Tato cesta je zatím neprůjezdná. Dobře, no, tak díky za informaci, že jsem to zjistil. No a momentálně z tohohle dílu by to bylo asi všechno, i když ne, asi ne. Já tohle auto tady asi nechám momentálně, takže vypnu motor, skočím na mapu a podíváme se sem, do garáže. Tady mám Azova, Taigu a Vorona. Nečapnu. Do prdele, já jsem si k ním nezajel! Krutí! Hnůj! No. Tamhle stojí nějaký auto, jenže to bude asi taky v rámci úkolu. No, musím skočit zpátky do chána, 25%. Jo, tak já mám palivo u sebe, tak to je v pohodě. Že já zajedu k té garáži. No, tak jak si jsem zapomněl nahrávat, takže tady jsem si objevil garáž. U garáže jsou připraveny tři vozidla. Tady stojí Taiga, Voron a Azov. Voron je potřeba upravit. Azov, jako jeřáb. Kdo ví, kdy ho využiju, zatím teda ne. A teď by to z toho videa bylo asi všechno. Tady je ještě jeden ten most, tak já ještě k němu zajedu. Ať si ho odemknu. Bohužel teda mám toho teď objeveného méně než předtím, ale zase mám objeveného něco, co jsem neobjevil předtím, jako je ten tunel na druhou další mapu. Takže snad někdy s krobotem to tady zapaříme. Doufám, že se to zase nepodělá, protože kdyby se to podělalo, tak to znamená konec hraní multiplayeru modovaného, protože to by nešlo. Koukám, tamhle je taky zpříčená loď. Doufám, že k ní nebudu muset jet. Tam se ani dostat nejde. Takže momentálně to je zbylý, že všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Je to takový seznámení s částí mapy, s pár úkolama. A uvidíme se zase příště, tak se mějte a čus.